Takže zdárek lidi, dneska se projedem v Dubaji. Za mikrofonem je zde z 12, neboli Maser.cz, to vůbec nevadí. A teď vás nechám dívat chvíli. Another on the floor near the elevator. Guy outside the door and one in the room. This is where you hit him. You got 4 minutes to get in the car and out of there. Questions? Will I sound fit in the trunk? Barely. To je Nanook toto. Mother. Stand by. Doufám, že tady nebudou že nějaké lagy. Zkouším DX story. Mám menší bitrace, což je... Nahoď. Otevř to. Pejtel, sraček. Což je velká výhoda. Volala mi moje stará, že máš jet dopředu. Tak ti ukážu cestu. That was bad. Jsou nějaké divné lagy. My laundry. Dusty, we're on the move. Did the song say anything? Oh shit, it's about it. I have a cell and laptop too. That's planned. I know we're here. No guns and no shooting. Dusty, you want overhead? Roger, I'm gonna need to get into that laptop remotely. Check, I'll link it through my cell. We can pull through the data later. Let's get as much as we can now. Roger. Contacts, calendars, travel, anything you can get into. Check. Tak jo, odvezeme ten pytel a půjdeme na pivo, ne? Co myslíte? Zatím je to velmi jednoduché. Je to takový, oj, jako burnout, need for speed. A ještě možná trošku kolina. Co děláš, ty vole, teď mu zničíš vlasy. Jsi před chvíli učesal. A budu mít poškrabaný auto. Takže... Break! Oh, to byla brzda. Jak se patří? 1, 2, 3, zařaděj, bratři. Oni nám chtějí sebrat toho dědulu. Nebo my jsme jim ho ukradli z nemocnice, či to, odkud to bylo. Už mám zničený sklo kvůli němu. Oh, jsem to nějak rozoupal. Hezká myška. Kať možno. Tak nebourat do nich. Doufám, že potom chodníku nechodí mravenci. To už bych jich zabil minimálně milion. Vedle, kámo. No tak. Jen tak jsem se tam vešel. Co to je Duster, či co to je? No, hele. A nevyhnul jsem se zase, už to začíná. Bože, měli byste si tam otevřít okýnka, strašně hulíte. Jsou kuráci. Oh, šik. Jeď. A teď jsou tady na mě tři. Bych je mohl zdemolovat, no. Ale to se mi nechce. Up, vymeteme každý kout, protože dlouho tady neuklízeli určitě ty ulice. Tak jo, prvníček by byl. Roger,
Preacher, pull over. Zacouvej tam, ať nás nikdo nevidí. Tak co můžeme? Jasně, tam se budeme ukrývat pro ty, co to nehráli. Já jsem teda nehrál taky. Tak jdem do Perkinyho hrady. No, snad to stihnu. Jakože ne. Ne. Kurňa šopa. Tak to objedem. Ha? Ne. Já se jim neschovám? Jak vidíte, tak to velmi jednoduché je. Honila kočka. Co to je? Co se stalo? Já jsem se někomu mohl schovat, aniž... No. Takže tudy... tudy? Ne! Já se odsaď nevím, tam... Jo, tudy. A on mě neviděl, to je dobrý. Ale tenhle mě uvidí, ne? Vpravo či vlevo do háje? Tam, couvej. Honila myška myšku. Honila liška i lišku. Honil se celý les. To je dobrý. Tak, že by už? Do prdele, couvej. Tak. Já tu nejsem. No, nesmím to tady protahovat. Doha je. Joj. No. Šmejdi, jeď, no, teď jedu. Jak se tady... Sleponí, hurá do nich, No už nás mají. To se to pěkně vybarvuje, daří se to. A do nich! Co? Jak to, že mě chytli? Co to je za fake? Tak se mi to nepovedlo, že jo? Tak, už ho mám zase za zadkem. Ne. A tady odřem celý. Pojď, kámo. Se tě zbavím, víš co. Tak, onem schovat. Let's roll, jo. To vypadá, že tady nikdo není. Což by bylo dobré. Radši. Dusty, we clear. Get on the gas. Čistý, tak jedem. Roger that. Jo, ono je to čisté teda. Ne, to říkám. Do prkeny ohradí.
Ne. Mě nechytíte. Že ne. To říkám, že mě nechytíte. Jeď. Chicken. Slepice. Tak. Jsou tam dva. Co s tím? Tak prej jedem, no. Asi budu muset využívat více těch schovek. Protože... abych tam vůbec dojel. Do prdele! Couvej! No, už mě mají. Haha. Co? Nikde nikdo? Dobrý. Nice, preacher. I think we're clear. Uh-oh. Roger. Tak jsem se dostal konečně ven, ale všechno to tady rozmlátíme. Nazdar. Jesim! No tak sejmuli mě. Tak repec. Čekáme, až přejede. Je to jednodušší. No. Já nechci. Ale těch opakovaček je nějak moc. Dobrý, hoši. Já vím, že bych měl stát. Kde je ta schovka tamhle? Haha, to se povedlo. No stojím. Teď to tady nesmím pokálet. Tak. To bysme skoro měli, že? Můžem. Ještě abych se naučil řídit a bylo by to fajn. Tak. Hurá, už jsme na dálnici. A máme ček. No bylo to velmi zajímavé, tři opakovačky. A koukám, že to nekončí. Hoši mě chtějí vzít do kleští. Což se jim daří. Haha, máš to. A já mám poškrábaný auto, ale to vůbec nevadí. Ty jo? No tak ještě v protisměru, proč ne? Bude větší zábava, pojďte, hoši. A nebo ne. Jeď. Huh.
Ty, je to nějaký ucpané. Aha, dokonce offroad. Vole, co to tady dělá? Pěkný záběr. Všechny vyřadíme z cesty. Oh. Ne. To jsem čekal, že přejedu na druhou stranu, ale ono nic. Dusty. Tak za chvíli asi bude konec závodů. Tohle je snad nejzajímavější, co může být. Pokud teda člověk umí řídit. Tak z jednoho do druhého, jo? Roger. Ztratili jsme signál, skoro. We got the secondary vehicle, Dusty. Let's ditch his speeder, okay, get us on zaparkujem. On vyhodí ten pytel, ne? Nechoď tam, něco tady smrdí. Byla to past. Já jsem ti to říkal, že tam něco smrdí. Jedem. Tak a teď vůbec nevím, kam mám jet. Jedem až teda asi nejspíše nahoru. Nevím, co mě tu čeká. Oh! Závody do vrchu, drifty. Viděli jste tu pěknou káru žlutou? Maserati, ne? Točivej drift, to snad moje nejlepší. Tak. Tohle bychom měli. Nějaký check by nebyl. Dostaňte se pryč, no, o to se snažím celou dobu. Protisměr. Co to je? Mám zničit? Asi ne. Jaj. Nebo jo? Nech mě bejt, já ti nic nedělám, ty jo. Šéfik, jo. Oho, písečná bouře. Kurník. Nech mě. Ti to říkám celou dobu. Tohle mě baví. Ah, už z toho auta mám koukám plechovku. Oh. Velmi těžké auto vůči mně. Pojďte, kurňa. Já chci do jiného směru. Ale to by nebyla taková zábava, že? To nejde zničit. On mě to blokuje a nemůžu věct. Jo,
Hurá, dostaneme se, ale kudy? Tady! Ráda. No, bylo to docela terno. Hlavně hodně crashů, takže... Paráda. OK, complete. Co to tady je? Oni nás kutli! A je z nás... Co z nás je? Madrace, kutálející se nebo... Hopík. Tak ještě jednou opakuju, že to dělám, natáčím v DX Story, což je obdoba Frapsu, akorát že lepší a bubnu do hlavy. A co to je? To má být co? It's been hours and no word from Mother Preacher. So tell me some good news, brother. Takže tady se s váma zase rozloučím a uvidíme se zde. Už dojde ukázka. Ještě koukněte. A dejte když tak like, odběr nebo komentář. Budu velice rád. Not originating in Dubai. And we tracked the ship back to the Suez Canal. Then the trail went dead. Fuck. No, you didn't let me finish. The laptop was a treasure trove. We were able to find payments to accounts tied to Stovan Bocic in Sarajevo. No shit. Yeah, he's an arms dealer. The jihadis call him Mohandes, the engineer. A common honorific for fighters with education or technical expertise. It stuck, so I guess it feeds his ego. Feeds his wallet. How's that? Fucker's no zealot. He's in it for the cash. What do you base that on? I don't have any data supporting that. I worked with him. He smuggled arms to the Bosnians during the war and then helped us run down Serb war criminals in the mid-90s. He's a survivor, but greedy. Very greedy. No shit. Can you grab him? I know who can. He's gonna love this. Jesus, Dusty, was wondering when you were gonna call. It's your lucky day. Recent intel points our old friend Stovan Bocic as our PETN supplier. Fucking Bocic. Didn't I always say he was no good? He sure did, brother. Get up there, bring him in, and I'll buy you a beer. You got a small army up there, as I recall. I'll make it a case, then. Solid copy. Make a